Omlouvám se, dlouho jsem nestreamoval, netočil a jinak tento stream je jenom na Twitchi. Nová hra, jasně. Dám si to na snadný, ať si to můžu užít. Ne, dám si to na normál. V normálním režimu získáš více zásob a opakování. Přijdeš ale o možnost přistupnit si některé úspěchy a výsledky a bonusy. A je to v ruštině, abych tomu trošku rozuměl, jo? Zlato, zapni tu kameru. No tak, nedošly ti baterky do vibrátoru, že ne? Je vibrační, no už ji zapni. Prověrka, prověrka. Zvuk neработает, что ли? A, нет, работает. Мне немного неловко, но если вы найдете эту запись, то... В общем, принесите ее ко мне домой. Город Хевингтон, улица Арбат, 27. Это напротив парка, ну и, возможно... Возможно, дома кто-нибудь будет. Да уж, теперь такова моя жизнь. Мой рюкзак... Аж там мои сподки за щепу? Обвязка. Фонарик. Пара батареек. И пистолет. Никогда не стрелял из оружия. Да и пульта все равно нет. Уже не верю, что добрался. Прошел уже год с происшествия. Полет на восток занял всего 4 часа. Но дорога домой чуть ли не год. Если повезет, доберусь до дома за пару часов. Я видел много упавших зданий по пути, но здесь все. Ну, такие много того по-другому. Видел. Пыли тут очень много. Интересно, что творится в городе. Я понимаю, что это странно, но у меня предчувствие, что я найду вас. Джулия, без вас с Мэри все это теряет смысл. Дом близко. Назар, Миша. Лос меня видел, играешь GTA 5-ку. Ну? Tak jo, říkám to znova, samozřejmě kdo přijde na stream, tento stream je tady akorát z toho důvodu, že tuto hru už jsem jednou dohrál. Ale nebojte se, záznam bude to asi v 10 minutách, takže z toho udělám novou sérii, takovou krátkou, samozřejmě, že nevím, kolik to bude mít bitrate a takový, jak kvalita bude 720, tak osobní rodinný problémy. Já už jsem se zmiňoval v komunitě ohledně Macka Cat. Vůbec nevím, co se děje, takže mě to docela dost rozbourává. Češtinu můžete najít na Ulož to. Tak. Cuprově je už v té době. Mám tady i staminu, se to dalo ovládat. Kdyby bylo něco v nepořádku, tak mi to rozhodně napište. Jak je skučal. A tak jsem taky vyšel ze cviku, že jo? Tak, tady musí být hodně rychlej, nebo zdechnu. Tak dělej! Už on neleze. Klikám jak... Chcípnu. Pokud jste neviděli starou sérii, rozhodně si ji můžete najít na mém kanále. Šplhání spaluje výdrž. A rozhodně to je, jako kdybych to hrál zase znova trošku. Já se musím dostat na ten autobus určitě. Nemáš už žádnou výdrž, opakuj klepnutí, vynaložíš maximální úsilí, pokud kolečko zčervená, tak spadneš.
Jdeme dál. Jo, můžu spadnout i z tohohle, jo. Když si nějaký věci z toho pamatuju. Ježišmarja! Kudy dolů? Kudy? Nice, bejku! Dej mi žvejku. No tak vylez nahoru! Poprvé to hraju z klávesnice. Jo, musím vylíst až nahoru, to je Eiffelovka, ty vole. Jo, já vím, asi ne. A jaký máte zatím prázdniny? Pardon. Zvuk v pohodě, děkuji za zpětnou vazbu ještě. Já se musím dostat tamhle. Jsou tady občas zajímavý fakt boje. To asi nestíhám tohle. Ježišmarja, jsem to podělal určitě. Pojď. Dělej, lezu, nebo spadnu na železu. To jsou dramata, ty vole, jak vyměna manželek USA. Tak jo. Jestli můžu doplnit jídlo, staminu a takové ty kraviny. Lahev vody. Jo, to mi doplní trošku. Jídlo si zatím nechám. A je to tam! Vrot ještě stojí. Chci, jak Heventon znal vremena i balučí. A jinak takhle se mají dělat titulky, jo, ve hrách, aby to bylo vidět. Jsem nečet, co tam chce po mně. OK. To není dobrý. Jsi na to lano, že? Jo, a už bych měl schořelý prsty a všechno. Ne dolů, vole! New York. Čekal, proč jsem tady? Lezu. Občas některé ty věci tady nejsou vidět. A jak je to postavený na Unreal Engineu. Ale teď nevím, jestli mám jít dolů. Protože se to uložit nedá. Ne, tudy to není. Kudy do ty vody, hele. Tady máme nějaký papu nebo vodu. Léky na bolest hlavy, ježiš, to bych potřeboval. Pěkná vékárna tuto. No konečně, to je vůl. Jo, tamhle na ten žebřík, no, jak se tam teďka dostal.
Hop! Takový zdržení. Jak jsem říkal, některé věci nejsou vidět. Musíte se hodně dívat. Jo, tady někde, tudy to bylo. Jasný. To je přehrada na Mumlavě v roce 2048. Nebo v Krkonoších. Já možná zesílím ty zvuky malinko. Tady by měly být první šmejdi, jestli si to vybavuju správně někde. Teďka musím malinko prozkoumat. Možná, že tady byla taková i ta dotka, jak se já tomu říkám. Najdi cestu do starého apartma. To je náš první úkol. Ale bohužel bez tekutin bych to nedal. Hej, ty! Ostanovíš! Mně nenužný problémy. Já uchažu. Já chci obchodovat, vole. Budu střílet! Ne, nestřelaj, nestřelaj! Chci obchodovat. Ty vole! Děláš si prdel. Haha, prej, budu střílet. A já mu povídám, on mě stejnak neslyšel, asi už máš punty v uší z toho mazu. Tak ho nechám bejt, no. Slyš, hej, ty, ostanovíš. Mně nenužný problémy, Kud můžeš, vyhejbej se problémů. Jasný. OK. Вот так, просто уходи. No, já pokračuju dál, neboj se. Nábojů tady je nedostatek, jo. Takže, mapa aktualizována, to se vám vlastně ještě neřeklo. Tady jsou ty apartmány a já se musím kanalizací a pak nějak vylezu, dostat do toho apartmánu a tam teprve začne být trošku větší zábava.